Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijete společně se mnou a také s kolekcí Beate Heyman. Beate Heyman se nedá, prosím, objednávat na našich stránkách www.lagabriela.cz, ale co tam najdete, jsou užitečné kontakty na nás, to znamená telefon a e-mail. Určitě žhavte drát, protože jedna velikost, jeden kus. A my vám samozřejmě můžeme rozposlat do celé České republiky tuto kolekci. Každopádně je to uděláno tak, že se musíme domluvit bokem. Nemůžeme mít vestavané toto zboží klasicky na e-shopu, protože se jedná o prémiovou značku, kde opravdu ty materiály, to vypracování je designérské a tudíž sama Beata nechce, aby se prodávaly její výrobky přes e-shop. A já to úplně chápu, protože to prostě musíte zažít, ne každý tomu rozumí. Řekne si, pane bože, halenka za 5000, my se určitě i k cenám dostaneme, protože možná díky tomuto dílu pochopíte, a nebo alespoň o tom začnete přemýšlet, že halenka za 5000 není až tak drahá, jak byste si možná mysleli. A proč si to myslím já a je to o vás, jestli pochopíte mou cestu a to, proč mít aspoň jeden takový kousek v šatníku. No a my už pojďme na video, kde si ukážeme tuto velmi zajímavou graffiti kolekci. Pojďme na to. Já už jdu k vám s tímto materiálem. Nevím, jestli se to dá přenést přes kamery, ale představte si jemně utkanou pavučinku ze snových vláken do technického materiálu, který pruží, lehoulinka 100 gramáž a máte tyto kalhoty. Za mě něco tak nádherného, tak funkčního tady ještě nebylo. Ze stejného materiálu, jako jsou šaty, jsou tyto kalhoty, takže můžete vybírat, jestli máte radši jeden kus a jste oblečená, anebo radši kombinujete a ten šatník si skládáte postupně. Proč je tady ta možná pro někoho šílená neonově zelená? Prosím, milé ženy, neonová zelená a limetová bude válcovat letošní jaro, léto a samozřejmě patří jako prvek osvěžení do šatníku. Takže nosíte samou černou, no tak tam dejte něco takového. Nemusíte teda úplně kalhoty, můžete sáhnout po halence a spodní díl nechat vlastně černý, jak jste zvykla, a třeba na to nahodit černého křiváčka koženého, nebo naopak do lady looku dát sako. My si ukážeme mnoho kombinací, takže já věřím, že se vám bude tento díl velmi líbit. Jenom pozor, kdybyste žhaveli ty dráty k nám, anebo jste chtěli přijít do Opavy na Ostrožnou 38 a podívat se na tu kolekci zblízka, tak si jistě všimnete, že jsou to jiné materiály. Tady je ten technomateriál a tady je ta viskóza, to znamená lehce poloprosvítavá, transparentní, taková ta matnější verze. Takže pro každého tady máme něco a já vám ukážu ještě báječný skvost, který já opravdu zbožňuju a řeknu vám hned proč. Šikmo stříhané sukně jsou geniální počin, protože i z větší velikosti, z ženy, která má zadeček, která se třeba i připadá neatraktivní, protože je prostě větší, má velikost 44, 46 a už jako se jí zdá, že už je to třeba do takových kalhot moc, tak zvolte sukni, protože budete neuvěřitelně překvapené tou lehkostí,
A tím, jak vlastně ta délka vás protáhne a ten střih opticky vyštíhlí, je to vyzkoušeno, takže kdo nevěří a je z Opavy, tak opravdu přijďte zkoušet, protože budete mile překvapené. No a my už pojďme na video se ještě podívat na další a další kombinace s touto nádhernou graffiti kolekcí. Jdeme na to, jdeme si představit kousek po kousku. Bude to trošku rychlovka, ale je mi jasné, že tím, že nemůžete na www.lagabriela.cz vidět tyto kousky na obrázcích, tak je potřeba to trošičku tady více rozbalit, rozparádit a představit, abyste viděli i detaily, protože u Beaty Heyman je základ, výborný materiál, ten já vám nepřenesu, ten pocit se přenést prostě nedá. Budete mi muset věřit. Za druhé, výborný design s tahem na detaily. Ty vám mohu ukázat, mohu na ně upozornit, ale zase není nad toto vyzkoušet a prostě zažít to. No a samozřejmostí je nadčasový design, ale s tahem na trendy prvky. A to nás vlastně na Beate Heyman hodně baví, protože na mě můžete vidět samozřejmě trendy vestičku. Ta je pouhá jediná objednaná, takže kdo by zatoužil pak mít třeba takhle kombinaci, jako mám na sobě já, tak neváhejte, protože opravdu některé ty vychytané kousky objednáváme pouze v jednom kuse a jestliže máme řadu, tak je to jeden kus, jedna velikost. Takže říkala jsem to, ale znovu to tady podotýkám. Někdy se divíte, proč na vás nemáme zrovna ty šaty a vy nám třeba píšete až za měsíc. To už, milé ženy, půlka té kolekce nebude, protože samozřejmě, že i opavské ženy vědí, co je design, co je styl a co je krása, protože kdo může investovat do Beaty Heyman, byť do jednoho kousku za ten půl rok, tak věřte, milé ženy, že se to vždy vyplatí, protože to je taková ta třešinka na pomyslném dortu, kdy když si pořídíte nějakou rodinku nebo i takzvaný statement piece, to znamená jeden kousek, tak to, milé ženy, stojí za to. A můžete si pořídit třeba zrovna toto tričko, které teda rozhodně není jen tak obyčejné, ale je tvarované, má velmi zajímavé rukávy, kde je vlastně právě ta alá tričkovina a ten jemňounký materiál na rukávech, takže dodává klasickému tričku něco extra.
Máme krémovou, máme černou, takže viděla jsem ženy v téhle. Záleží opravdu, jestli jste spíš typ na ty tmavé barvy, anebo na ty světlé, pak volte podle toho a nemůžete šlápnout vedle. Za mnou se skrývá ještě taková skvostná halenka. Halenka, která ale právě patří mezi takzvané tričkové halenky. Proč? No protože má pružný přední část a zadní část, ale rukávy zůstávají takové ty luxusní a la satének. Kdo sleduje trošičku dění v módě, tak nás jistě překvapilo spousta modních návrhářů, kteří kolekci jaro-léto pojali v černobílé variantě. Neuvěřitelné. Na jaro-léto dát černobílou a postavit na tom celou přehlídku. Ano, milé ženy, je to tak. Takže ta černobílá i na tom jaře a létě opravdu bude dominantním prvkem. No a tady už se můžete dívat na detaily, kde jsou jenom takové lehoulinké odkazy právě na tento trend, který samozřejmě patří mezi trendy, které nikdy nevídou z módy, akorát se vždycky trošičku víc nasvítí a trošičku víc hasnou. Když se bavíme o černobílé, opět tento prvek najdete na těchto krátkých tunikových šatech. Samozřejmostí jsou kapsy, opět uvidíte stejný detail v podobě té černobílé. Takzvané AMF prošití evokuje ruční šití a vysoký standard, vysoký luxus. A já vám ještě musím ukázat, to jsou právě ty detaily. Spodní partie je obšitá takto, což je neuvěřitelné. Já doufám, že to vidíte. To jsou ty prvky, které Beata dává do těch jednotlivých kousků. A to je to, co nás na tom tak velmi baví. Takže přenádherné šaty, které jste už mohli vidět na videu s takovýma tenonkýma síťovanýma legínkama. Neznám nic lepšího. Komu se šoupou stehna o sebe, kdo má problémy s koleny, nechce je ukazovat a kvůli toho nenosí krátké sukně, tak milé ženy, tohle je odpověď. Dáte si prostě legínky, které jsou pod koleno, jsou síťované, takže jsou vzdušné, no a na to dáte tyhle krátké šaty a bude to tak. Už to tam za mnou prořídlo, protože dělám všechno pro to, ať to vidíte také na mě, když hovořím, přece jenom jsem tady díl než na tom videu hýbajícím se. Svetr lodička, velmi příjemný materiál, mám na sobě esko, takže je to oversize a rukávy, které můžete kasat, ale mají takový hodně široký uvolněný střih. A za mě svetr, který chcete nosit od rána do večera, spolu s těma kalhotama, to je, jako bych byla v pyžamku, ale prostě vypadám jinak. No. Takže kdo hodně cestuje, zná třeba i světové trendy, anebo by chtěl se přiblížit k té aktuální modní vlně, která jde, tak toto je za mě opravdu dokonalý model, který vypadá takto oblečený na vícero typech postav, prosím ženy. My máme ten svetr i v L-ku, takže i ženy, které mají třeba velikost opravdu 44, se do toho L-ka úplně v pohodě vejdou a dodá jim to trošičku šťávu. Já si myslím, že tahle ta doba si přeje a žádá, aby bylo víc zajímavě oblečených žen v ulicích, aby se to konečně rozsvítilo, roztáhla se opona a mohli jsme zářit a konečně ukázat, co je v nás. Takže popřemýšlejte o tom, zda Beate Hymn není právě ta chvíle, kde si pořídíte ten jeden kousek, na kterém vyzkoušíte, co to s vámi dělá, když půjdete sami za sebe. Také na druhé straně můžete říct, že radši si koupíte 3 svetry od jiné značky a jste také spokojená. Všechno je fajn, akorát já si pamatuju, že mnoho starších ročníků žen, které byly moudré a protřelé životem, tak mi říkalo, že kupujte se vždy to nejlepší, co si můžete dovolit. Jestli je to nejlepší pro vás Monary, jestli je to nejlepší pro vás Tova, jestli je to nejlepší pro vás Esqualo a je vám duší blízké, tak prosím, jestli jste zatoužili po svetru z Beaty, opravdu nekupujte si 2 měsíce nic, kupte si jeden svetr z Beaty a uvidíte, že vám to udělá velikou, velikou službu a velikou, velikou radost. To je to téma, které jsem nakousla na začátku a říkala jsem vám, že vám chci přiblížit, proč Beate Hymn máme na obchodě, proč za tou značkou stojím a proč ji mám tak velmi ráda, přestože její cenová relace se pohybuje zhruba od 4 500 výš. Šaty počítejte vždy od 6 500 do 10 500, říkám vám to tady tak, jak to je, prostě záleží, kolik je tam materiálu, jakého materiálu a kalhoty záleží na tom, co si vyberete za kalhoty, když už jsem u kalhot, tak vám ukážu jeden můj horký tip.
Toto jsou saténové kalhoty, které bych řekla, že kdo ještě v šatníku nemá, tak by si asi měl popřemýšlet o tom, jestli si je nevyzkoušet někde. Každopádně, čím ta značka bude lepší, tím víc vám budou sedět, protože záleží na každém drobném detailu. Ať už jsou to vypracované kapsy, ať už jsou to tyto detaily na těch předních kapsičkách. A tento materiál, prosím, tak to skrčíte do vašeho zavazadla třeba například, vytáhnete a on má být tak lehce nakrčený, je to ten efekt toho kreše. Teprve potom to vypadá luxusně, uvolněně, tak jak to má vypadat. Takže můj tajný tip pro ženy, které chtějí mít takový zajímavý model, opravdu ukázali jsme si i minimalistické kombinace, total look v černé a tak dále, kde se v podstatě ten materiál takto pohybuje na rukávu a potom na těch kalhotách samotných. No a za mnou už zbývá představit tuniku jako pro něžné víly. Je to len. Mimořádný len, velice jemňoulinkastý len. Také ženy, které třeba milují rozvolněné siluety, jsou ty postavy třeba například jablíčko, dobře dělají tuniky jablíčkům. Takže toto je takový kousek, kdy skryjete partii paží. A já vám ještě ukážu zakončení toho rukávu, protože to je také velice mimořádné. Jenom tak jako pavučinkou opět. To, co vidíte kolem výstřihu také. Takže je to kousek, který když dáte k obyčejným denimkám nebo právě k sofistikovaným saténovým kalhotám, je tolik kombinací, jak nosit tuto tuniku. A já si myslím, že i vy rázem pochopíte, proč ji tady máme. No a my už pojďme na video, ať tady pořád jenom neukazuju a nemluvím. Pojďme na video, kde si ukážeme pink a barvu roku. Doufám, že znáte všichni barvu roku, tak tady uvidíte melounovou šedou a přenádherné šaty. Pojďme na video. Tady na Ostrožné 38 vla Gabriele v Opavě a pojďme rovnou odsaď. Takhle vypadá Beate Heyman přímo v akci a my si ukážeme jednotlivé kousky z té světlé kolekce, protože za mě na to také čekáte. Ne každý může nosit neon, ne každý může nosit černou a my pojďme na Evergreen od Beate Heyman. Co to znamená? Je to halenka, která se dělá každý rok, milá ženy. Každý rok je tady klasika černá, bílá a vždy se přidá nějaká mimořádná barva. Já už těm ženám říkám sběratelky, protože komu sedí tento střih,
což jsou vlastně úplně všechny ženy, tak si pak doplňují do šatníku vždy barvičku, která je okouzlí a která je jejich. No a my jsme pro vás vybrali barvu roku 2024, která je samozřejmě tato do lehké meruňky. A nebo teda tu, co mám na sobě já, kdo miluje výrazné barvy a barvu, která je taková malinovo, melounovo, pink. Řekla bych, že sluší úplně každému a rozsvítí obličej, nasvítí ho ze spoda a je to nádherná kombinace. Další halenka, která tady je v barvičce, tak je zelnu a tato má teda přenádhernou ledovou je růžovou barvu. Vy jste viděli určitě na videu ty detaily jako knoflíček a la šperk. Je to přenádherná halenka. Já nevím, co o ní říct, protože je to prostě krása. Já jenom, když se jí dotýkám, tak je mi dobře. A určitě ty z vás, které si již koupili, nebo se chystáte si koupit tyto kalhoty, tak kombinace dvou těchto kousků je za mě top. Beate Heyman umí šaty a umí je tak, aby se vlastně neprorýsovalo bříško. Ten střih je velmi rafinovaný a chcete se některá z vás vdávat? Nebo prostě vypadat opravdu jako žena, která je ze sna. Jsou to snové šaty, krajkové šaty, které prostě vypadají přenádherně v různých velikostech, milé ženy. Nebojte se toho, je tam výstřih. Jsou tam pružné rukávy, takže se tam vejdou vlastně i silnější paže. A opravdu ten střih je proveden tak, aby o to bříško se neprorýsovalo. Na koho by tolik krajky třeba bylo moc, tak jsou tady ještě šaty, které jsou mé oblíbené. Viděli jste na videu, jsou to prostě překrásné, takové síčované, lehoulinkasté šaty, kde vyštíhlená je zadní partie a přední partie je opět trošičku dál od bříška pro případ, že byste prostě nechtěli mít úplně nasoslé ty šaty na těle. Je to teda dvouvrstvé, my se půjdeme podívat ještě dolů. Jsou to dvoje šaty v jednom, tady máme vlastně takový tyl ve spodní partii a na ramínka šaty a na to tu síčovinku. A už jsme u konce. Já vám děkuji, že jste sledovali náš pořad Moda bez mola. Líbili jsme se vám, tak dejte like a na www.lagabriela.cz aktuálně probíhají ty největší slevy. Já doporučuji se podívat právě teď, protože tam budou tak pouhých 14 dnů a pak vše zmizí. Takže kdo by teda chtěl nakupovat ve slavičkách, tak honem na náš e-shop, ať vám neutečou vaše kousky. No a Beate Heyman, žhavte drát, víte, komu se dovoláte. Do La Gabriely většinou to zvedne Janička a dobře vám poradí, který střih je pro vás ten správný, který třeba úplně nevolit. A já se na vás budu těšit příští čtvrtek opět tady v 18.00 na YouTube. No a my už se pojďme teď na konci podívat na ty holky, protože Jana s Míšou pro vás připravili jejich osobní tipy z Beaty Heyman a já se na to už velice těším. Mějte se krásně. Naschledanou. Klapka. Klapka. Míšo, já jsem slíbila divákům, že ukážeme také samozřejmě váš výběr, osobní výběr. Tak co to máme na sobě? Oblékla jsem si úžasné šaty limetkovo-černé z Beaty Heyman. Z tvary, ze vzory, srdíčky. Jsou andělské. Vybrala jsem si je, protože jsou lehké, jsou úžasné, miluju šaty. Krásně se v nich cítím, pohybuju. Umím si představit teď jaro, které se blíží dovolené. Ale nejen ten hotel, prostě i nějaký wellness může být. Prostě jdu na večeři, nebo na snídaní, oběd. Jdu se projít, prostě úžasně. A máme tady Janu. Jani, co váš outfit? Takže, já jsem dneska měla chuť a vybrala jsem si tuto úžasnou lněnou halenku. Je to opravdu tady i tím, že jsem zimní typ, tak můžete vidět, že to je opravdu barva, která je spíše pro zimy. Vypadá velmi dobře do kontrastu s černou, takže z tohoto důvodu jsem šáhla po těchto černých ale saténových kalhotech. Ale samozřejmě můžete tam dát i světlou barvu, ale já jsem se držela svojí milované černé, takže bylo by mi líto jí tam nedát a samozřejmě doplňky už jsem taky volila černé, tím, že růžový je vršek, takže boty Hispanitas, naše absolutní favoritky do špičky a tuhle moji favoritku Elegu. Miluju ten střih. Je nádherný. Takže a musím říct, že se cítím teda skvěle.